Ahoj, já vás tady vítám, já jsem Martin Major a pracuji jako programátor v ČSPD. Takže hned na začátek se zeptám, jestli tady je někdo, kdo nezná ČSPD? Výborně, všichni znají ČSPD, to se dá. Tak mám pro vás dobrou zprávu, ČSPD hledáme programátory. A to zase krátkou přednášku bych vám chtěl říct, proč je to pro vás vlastně dobrá zpráva. Tak. Pokud byste se rozhodli, že k nám přijdete a budete u nás pracovat, tak vás bude čekat spousta zajímavých věcí. Pracovat u nás totiž znamená pracovat na super produktu, protože jak jste všichni viděli, tak ČSPD všichni znají, takže je to určitě mnohem zajímavější práce, než pracovat na nějakém informačním systému, který ve firmě používá 20 lidí, tak oproti tomu budete pracovat na ČSPD, kterou znají desítky milionů lidí. Je to projekt, který má velikou návštěvnost. A než říkám velikou, tak si opravdu velkou. Když se podíváte na nějaké výstupy z NetMonitoru, tak je to opravdu jeden z nejnavštěvanějších projektů na českém internetu. A aspoň pokud vím, tak je to nejnavštěvanější projekt, který používá Net Frameworks. Takže pokud chcete používat Net na hodně navštěvovaném projektu, tak doporučuji pracovat k nám. Tady můžete vidět, nevím, jestli tam vidíte ty čísla, ale míváme až 750 000 unikátních návštěv za jeden den. A co je na tom zajímavé, že za jeden den nás lidé dohromady stráví přes 8 let. Je to soukromý čas. Nemusí to být zrovna ještě, abyste si spočítali, že v takovéhle návštěvnosti musíme odbalovat ve špičce za sekundu několik set requestů, což samozřejmě klade nějaké nároky na kešování, aby jsme nemuseli mít nakoupenou celou ohromnou serverovou farmu. Takže řešíme další problémy, které jsou zajímavé a jsou to programátorské výzvy. Používáme spoustu zajímavých technologií, takže pokud vás baví ve proces technologií, tak tohle je nějaký přehled, zdaleka ne kompletní toho, co u nás používáme. A není to tak, že jsme si o tom přečetli, ale jsou to opravdu všechno věci, které používáme v produkci. Takže jak vidíte, tak základem je právě PHP a Net Framework. A u nás nemáme žádný legacy code, něco napsané v PHP 4, nějaký špagy, nějaké ještě. Všechno je to opravdu napsané na Net, všechno je to hezky čistý objektový. Jako úložiště používáme primárně Postgres, ale ne pouze, jak tady si můžete přečíst, tak používáme Memcache, Elasticsearch, Xcache, Redis a tak dále. Takže u nás technologií na ukládání dat je opravdu hodně. Tady spousta dalších věcí, tak těm už se nebudu teď podrobně zabývat, co někoho zajímá, tak se mě tady klidně odchytí po přednášce. Řeší se u nás zajímavé úkoly. Není to tak, že bychom dělali nějaké zakázkové weby, které tam se dodělá, v tom se vzdá, to nikdo nikdy nevidí, ale u nás s tím, jak si vypláme ten jeden projekt, tak chceme, aby byl opravdu kvalitní a řešíme tam s ním zajímavé věci. Takže ačkoliv u nás bychom chtěli, aby každý měl přehled nad tím, co se děje jako celé ČSPD, tak samozřejmě někoho baví víc frontend, někoho baví víc backend, někoho baví databáze, někoho víc baví servery. Takže tohle je nějaký návodný příklad úkolů, které jsme teď řešili v poslední době, tak vám je zkusím jen tak v rychlosti říct, abyste věděli, že ta práce u nás je opravdu pestrá. Jako jeden úkol bylo naimplementovat video předávat, protože u nás na ČSPD máme trailery k filmu, nějaký rozhovory s hercem a tak dále. A vzhledem k tomu, že k ní děláme titulky, což je jako exkluzivní na českém trhu, tak potřebujeme videopředávač, který bude umět předávat titulky. A ten videopředávač by měl fungovat jak na mobilních zařízeních, tak na desktopových zařízeních, takže bylo potřeba ten videopředávač udělat tak, aby fungoval jako HTML5, takže JavaScriptu, tak ale bohužel i ve Flashi, protože na desktopu jsou stále ještě do toho ty technologie pomalé na to, aby dokázali přehrávat plynule HD video i na slabších počítačích. Takže ten video přehrávač musel být flashový, ale to HTML5, musel umět přehrávat titulky, musel umět přepínat kvality, mít playlisty a tak dále. Takže takovýhle video přehrávač, aspoň pokud já vím, tak má snad jenom YouTube a my jsme potřebovali naimplementovat. Takže to by bylo pro lidi, které třeba baví frontend. Kdyby vás bavil backend, tak jsme třeba řešili, že aby jsme do toho video přehrávače vůbec mohli dostat nějaké videa, které budeme přehrávat, tak samozřejmě od distributoru dostaneme ty videa ve vysokém rozlišení a v jednom formátu, ale my je potřebujeme dostat do takového formátu, aby jsme mohli přehrávat právě na těch mobilech, které umí jenom třeba MP4, nebo i do nějakých jiných formátů, převést do různých kvalit, takže potřebujeme mít nějaký nástroj, který bude ty videa konvertovat. Takže
už admini, kteří se starají o obsah, pouze nahrají tato videa na nějaké úložiště a my si je potom zpracujeme dávkově. Takže bylo potřeba vyřešit, aby tohle ten systém byl schopný přijmout například 100 videí po celkové kapacitě několik gigabajtů a ty postupně překonvertovat do různých kvalit, do různých formátů. A tohle všechno musí běžet, takže nemůžeme spustit samozřejmě na jednou 100x počet kvalit, krát počet formátů konverzí, protože by nám to uškodilo servery, ale musíme to vlastně dělat dávkově. Ta konverze má samozřejmě několik kroků, musíme to skonvertovat, potom musíme vygenerovat náhledové obrázky a tak dále. Takže na tohle třeba právě používáme technologii RabbitMQ, což je fronta, a pomocí to máme naimplementované. Pokud by třeba někoho z vás bavila databáze, tak ČSPD je známá tím, že spoustu logiky má přímo v databázi naimplementovanou. Takže používáme velmi masivně triggery, uložené procedury a tak, což nám hrozně pomáhá v tom, že tím máme zajištěnou vždycky integritu dat. Takže pokud například v databázi smažeme nějaké uživatele, tak se automaticky smaží všechny hodnocení. A když se smaží hodnocení, tak se automaticky přepočítá průměrné hodnocení toho filmu. A když se změní průměrné hodnocení filmu, tak se přepočítají žebříčky a spousta takovýchto závislostí, tak máme naimplementovaný přímo v databázi. Takže u nás byste si s tímhle určitě vyhráli. Spousta projektů používá nějaké API, ale my kvůli tomu, že máme mobilní verzi, tak nejenom ty API používáme, ale sami vyvíjíme API, což je zajímavé opět z toho důvodu, že je potřeba API navrhnout takovým způsobem, aby bylo do budoucna udržitelné. Pokud přijde nějaká změna v tom, co to API musí umět poskytovat, tak my si nemůžeme dovolit to staré API zahodit a udělat nové. Takže musíme navrhnout to API takovým způsobem, aby bylo udržitelné i do budoucna, když přijde změna požadavku. Další úkol, který jsme třeba řešili, byl deployment na servery. Schválně přihlašte se, kdo si myslí, že dokáže udělat na svém projektu deployment tak, aby nepřišel ani o jeden request. Dva lidi. Tak třeba, jestli se může zeptat, jakým způsobem to zhruba děláš? Deployment do separátní složky, duplikování databáze, vlastně provedení celkové migrace na nové databáze na kopii, potom swap databází a swap sibling. Tak takhle to přesně samozřejmě nefunguje, protože když si swapneš ten sibling, tak ten request, který zrovna běží, tak začne staré soubory načítat z té staré verze a ty potom, když si inkluduje nějaký soubor, tak ten už začne načítat z té nové verze. A pokud ti tam běží několik set requestů paralelně za vteřinu, tak to vlastně může být problém. Xcache. Cože? Xcache. No to vlastně ti nevyřeší Xcache. No tak ona vůbec nesáhá na ty soubory, jo, za ty. To tak to neswapnou. Přesně tak, ale ve chvíli, kdy to swapneš, tak ty staré soubory si... Ne, ty staré pokud jsme na produkci, tak ne. Cože? Pokud jíme na stranu produkci, aby nekontrolovala změny souborů, tak ne. Jasně, ale myslím ten starý request, který se ti rozběhne na starých souborech, no. A ty v půlce toho requestu swapneš tu cache, tak ona v druhé půlce toho věru, toho jednoho skriptu, ta už si rozběhne. Dobře, nemusíme tady řešit tyhle no. Detaily. Ale tohle je třeba docela náročný úkol a třeba jenom tohle swapnutí toho siblingu, tak je zajímavý, že my jsme to přesně testovali tohle při vývoji a fungovalo to krásně a pak je tohle odladěný software, krásně to funguje. Když to zkusíme potom na produkci, kde se řeší několik set requestů za vteřinu, tak zjistíme, že Apache je úplně příšerný bazmek, který když se switchne sibling, tak on si toho vůbec nevšimne několik následujících desítek minut, pokud je pod brutální zátěží a pořád se vyvíjí staré soubory. Což je prostě nějaká věc, o které se v Apache ví, ale oni to nepovažují za bug, ale feature. Tak. Další věc je právě kešování. Vzhledem k tomu, že máme hodně navštěvovaný projekt, tak musíme řešit dost masivně kešování. A pokud si pamatujete tu naší homepage, tak třeba na homepage děláme kešování tím způsobem, že kešujeme jednotlivá data těch boxíků, dále kešujeme už vyrenderované jednotlivé boxíky a dále kešujeme ještě celou tu stránku. Všechny ty vlastně keše musí být samozřejmě provázané, že když se změní jedny data, tak to musí invalidovat všechny nadřazené ty boxíky. Dále je tady problém, že pokud člověk přijde z české IP adresy, tak chceme zobrazovat české názvy filmu. Pokud přijde ze slovenské, tak chceme zobrazovat slovenské názvy filmu. Takže to vlastně všechno se té keše musí projevovat a kešování je taky celkem zajímavý problém, který se to řešíme. Tak, testování. Velká pojistka většiny firm. U nás opravdu máme testy, takže není to takové, že ano, chceme testovat nebo chystáme se testovat, ale u nás opravdu máme testy.
a provádíme u nás continuous integration, takže když se cokoliv komitne do masteru, tak se automaticky na serveru vycheckoutuje na větev a spustí se na ní všechny testy a pokud je jakýkoliv test selže, tak se automaticky hnedka posílá e-mail druhým vojáře. Takže u nás testování opravdu probíhá. Tak, pokud byste se rozhodli k nám nastoupit, tak jak by probíhal váš den? My jsme žádná korporace, takže vás nebudeme nutit tam v 8 ráno už sedět, ale budete chtít rozumně, kdy budete chtít. Nás provozujeme Scrum, takže v 10 ráno máme daily stand-up, kdo z nás Scrum tak asi tuší, ale jde o to, že akorát si řekneme, na čem kdo dělal ten minulý den, na čem se chystá pracovat dneska, jaké řešil problémy, co se udařilo, aby ostatní lidi věděli, jak to probíhá. A potom si člověk vybere na dnešní den něco z issue trackerů, protože všechny úkoly máme evidovaný nějakých issue trackerů, aby se nám neměnili za běhu, aby se to třikrát předělávalo zbytečně jenom kvůli tomu, že nebylo specifikované zadání. A potom na tom úkol pracuje, když to má hotové, tak ho commitne do Gitu, používá na feature branching, takže si každý založí novou větev v Gitu. A potom nastaví, ten, když je to hotové, tak nastaví, že tenhle stav úkol je testování. A někdo další si může vzít tenhle step úkol z fronty VA a když se mu to líbí, zkontroluje si kód, zkontroluje si funkčnost, tak potom si to můžeme rečet zpátky do masteru a z toho masteru to rovnou můžeme deployovat. Neděláme tak, že by se deployovalo jednou za měsíc nebo tak, prostě když to máme hotové, tak to automaticky hneme na produkci, protože deployment u nás znamená kliknutí na jedno tlačítko, takže je to bezbolestné. Tak, teď trošku formálně, z koho teda hledáme. Chtěli bychom rádi nějakého výváře, který už umí v Mete. Nepotřebujeme žádného úplného boha v Mete, ale nechceme zase žádného začátečníka, takže pokud umíte v Mete, tak vás rádi u nás uvítáme. Byli bychom rádi, kdyby ten člověk uměl z databází aspoň trošku pokročilejším způsobem, že už někdy viděl aspoň nějaké view a při troši hledání manuálu byl schopný napsat nějakou použitou proceduru nebo trigger. A měl by být schopný napsat i něco na frontendu, aspoň nějaké HTML, JavaScript, CSS. Ale co je pro nás nejdůležitější, je zápal. Že hledáme někoho, ne kdo si přijde odsedět 8 hodin do práce, ale někoho, kdo prostě baví programování, má zápal, zajímá se o technologie a tak, protože takový jsme i my. A výhodou samozřejmě bude, pokud bude mít znalost toho Postgresu, protože ten u nás používáme masivně, a pokud bude mít zkušenost s nějakým větším projektem, tomu taky může pomoct. A pokud bude znát víc, tak super, ale předpokládám, že každý používá aspoň nějaký verzovací systém, takže nepočítám, že by byl velký problém se přeučit se své ekrany. Tak, pokud vás tohle stalo, že vám můžeme nabídnout práci na super projektu, jak jsem říkal, či se to každý zná. Pokud budete šikovní, tak si u nás můžete vydělat pěkné peníze. Máme kanceláře v centru, nebudeme vás zvenit někam na Černý most nebo do nějakých podobných lokací. A nejsme korporace, jsme normální lidi, nebudeme vás zatěžovat žádnou byrokracií, prostě chceme jenom, aby se u nás dobře programovalo. Tak. Pokud vás to láká, tak se mě tady kdykoliv někde odchytíte, nebo si odchytíte tamhle Martina, to je šéf ČSPD, a nebo napište na tenhle ten mail a moc rádi se s váma popovídáme, sejdeme se a když se to bude líbit nám obou ta spolupráce, tak vás můžeme rádi přijmout. Tak díky za pozornost.